jsem Margita Lázoková, pocházím z Brzotína, okresu Rožňava na Slovensku a moje rodina i prarodiče pochází z romské osady v Brzotíně, která má dlouhou historii. Oni do těch vesnic, naši lidi, naše rodiče, maminka, otec, babička, všichni docházeli do obce Brzotín za sedlákama. Tam žili Maďaři, maďarští grófové, hraběnky tam žili, zámky měli a byli velice vážení naši Romové. U nich si je vážili, zvali je na práce, zvali je na různé oslavy, muzikanti. Brzotín byla vyhlášena obec s muzikantama, takže cokoliv se dělo ve vsi, v obci nebo blízké Rožňavě, tak zvali muzikanty z Brzotína. Dokonce ženy, moje babička vzpomínala, maminčiny strany, že dělala hospodyni v Brzotíně v obci u nějaké hraběnky od svých 15 let a byla důvěra, měli je rádi. Takže to nebylo jako z trestu, že jsou mimo. Prostě pěkné místo, krásné, řeka, okolo lesí, na louce. A u nás byla výhoda, a myslím, že i jinde, jílová půda tam byla, jíl. Takže naši Romové si stavěli domky z vájek, války dělali z jílu. V Kutinách, to si vzpomínám, tam se narodil můj bratříček druhý, Jenda. A tam jsme byli, ale je to zajímavé, velice oblíbení byli naši Romové v té vsi, v těch Kutinách. Já si pamatuju, že naše babička, tatínková maminka, pozbírala chlebičky, zbytky od jídla, co zbylo, a nosila lidem, tam, co měli zvířata, domácí chov, prasata, tak nosila jim zbytky jídla, suchý chlebička. No a dávali ovoce, dávali vajíčka, takhle pro děti. Jo, to, chodili jsme, všichni mě to připomínalo, jak když jsem se dívala potom, dětem se vyprávěla, jak film Boženy Němcové Babička, jak ta babička chodila s těma dětma, to tak chodila ta mýho tatínka, maminka, kolem sukně drželi se babičky za sukně a tak s náma chodila do lesa, jsme sbírali ostružiny, prostě krásný dětství. V těch Kutinách to bylo tak, že dostali naši statek, ty rodiny, které tam přišly, tak dostali statek, který byl neobydlený, prázdný, že po válce, tak tam si to zabydleli, zařídili, pomohli ti inženýři, všechno z vesnice přišli pomoct, dali, co bylo potřeba lidem, našim jako ty lidi. A tam chodili naši chlapi do práce. Tam se vařilo, pralo, všecko prostě. Tak to byl život jako v těch osadách, by se dalo říct na tom Slovensku, že zase byli pohromadě několik rodin a vařilo se společně. Do práce chodili na ty tunely, opravovali ty koleje, cesty a postupovalo se až do Brna. A tady to skončilo. A zůstali v těch teplárnách zaměstnaní. No a to už potom tatínek a děda Jonáš starý šli jako muzikanti, ještě kromě té práce do té Polany. No to chodil do té Polany tatínek, taky v tom souboru ještě byl pořád, tak neuměl moc dobře česky.
ty výrazy a tak mluvit. Slovensky taky mluvil dobře. Maďarsky a cigánsky, romsky. A byl požádán právě, jestli by něco neposkytl nějakou pomoc, jestli by nechtěl pracovat, pomáhat. Tenkrát byly obvodní národní výbory. To bylo všude v republice, že nebyl magistrát a to. My jsme patřili pod Brno střed jako jednička, pod Brno 1. A tam pracovali komise pro cigánské obyvatelstvo. Ten název Komise pro převýchovu cigánského obyvatelstva. Mám do dnešního dne schované pozvánky, co chodili tatínkovi a mě. Protože já už ve svých 13 letech ze základní školy ještě, mě tatínek jednou pozval, abych s ním šla do té komise, že tam něco mluví, řeší a on jim nerozumí. Takže by rád, abych mu to tlumočila a aby on věděl, on ví, co chce říct, co potřebují Romové, za co má mluvit, ale neumí jim to říct česky. Tak jsem začala chodit do té komise, kde jsem zůstala hodně dlouho, jak při Svazu cigánů Romů, tak ještě po tím, když se zrušil doktorka Skácelová Božena. No, seděla s panem Juráškem, který dělal muziku. Brněnský slavík a takový husovický slavík. Tak tito lidé už tenkrát jako studenti, jako mladí, pracovali spolu s mým otcem. Jako v té komisi, zvali ho a vzpomínám si, že otec trval na tom, abychom něco těm lidem, těm Romům mohli říct, prostě, co je potřeba, tak by měli mít nějakou místnost, nějaký stánek, něco, kde by docházeli. Tak se určilo. Pekařská na rohu, jak jsou ty schodečky nahoru na Pelikovu, v Brně, tak tam byl Pekařská 20 číslo, tam byla jedna místnost, kterou si dali do pořádku a tam jsme se scházívali. A tam za náma přicházeli, jak doktoři potřebovali dětem očkování nebo něco. To bylo něco úžasného tenkrát. My jsme přišli, až na zemi posedali lidi, Romové, s dětma, staří ženský, seděli, pouštěli pohádky, filmy dětem, kreslené. Ti tam chodili pravidelně každé pondělí od 3 hodin do těch 6-7 a tam právě my jsme docházeli s těma lidma z úřadu. No a co jsme potřebovali a taky to nebylo jenom to uděláte, ne, nebo to nesmíte, ne. Co potřebujete? Se ptali Romů. Tatínek tam dělal hotelového zřízence a když ho nemocněl, tak potřebovali na recepci kvůli maďarštinu. Místo tam tenkrát jezdilo hodně těch Maďarů. Jo. A já jsem teda přerušila studium, aby maminka nemusela do práce, protože jsme měli malí sourozence, byli ještě mladší, že? Tak jsem tu práci vzala. No a tam mě oslovil vedoucí střediska, pan Prokeš se jmenoval. Ten dal takovou školu mě do života. To byl opravdu člověk, náš zákazník, náš pán, Margitko. Ano, pane vrchní. Přestože jsem nebyla oboru vyučená, tak mě poprosila, abych teda zkusila, že jim chybí servírka na obsluhu to, tak jestli bych to neskusila, že na recepci patří staré báby, slečno Margitko, pojďte za náma. No tak říkám, no, já jsem to nikdy nedělala, to. Zkuste to na měsíc a uvidíte. Už jsem nešla, už mě ta práce nepustila. No a pak si do té bohémy, jak otevřeli, tak moje pravá ruka musí se mnou. Margitko, jdete se mnou, no, tak jsem šla, no.
A tam to bylo, tam jsem se naučila. No a při zaměstnání jsem si to dělala obor kuchař číšník, vedoucí na závodu vedoucího stravování a další speciality. Kuchař specialista, číšník specialista, takový prostě. Všechno, co se dalo, tak jsem pracovala, dělala. Chtěla jsem vědět hodně. A myslím si, cítím, dneska, když se dívám kolem sebe, tak mám pocit, že jsem se naučila hodně. Ve škole se to člověk nenaučí všechno. To musí život. To musí projít tím, to musí do toho proudu, do toho procesu prostě. Ale samozřejmě, když tomu má vztah, když se mu ta práce líbí, tak je to o něčem jiným. To už samo toho člověka nutí k tomu, aby prostě ty výkony podával. I při dětech jsem pracovala, no moje maminečka zlatá. Já jsem chodila jenom na večer, vázaný na divadlo do Bohemy a hlídala mě děti maminka. Takže moje děti, jak jich mám 5 už dneska dospělí, nevěděli, co jsou jesle, co je mateřská školka. Ne. Takže takhle to fungovalo u nás. Já ráno uvařila, pomáhala mamince v domácnosti, všechno a večer utíkala. V té době, to bylo rok 69, to bylo po té revoluci, a říkali, že 68, 21. srpen, to jsem pracovala v Bohemě už tenkrát a přišel za mnou, bydlela jsem u maminky, přišel za mnou, to jsem měla dcerku, první, od pana prokurátora Tomáše Holomka, vojenského prokurátora, poslal za mnou, že abych přišla do dělnického domu v Brně, že tam je nějaké sezení ohledně založení nějaké strany pro Romy. Prostě, že by byl rád, kdybych byla součástí toho. No tak jsem mu podepsala, že u mě byl mladík a přišla jsem. No a tam právě já jsem věděla, že pan doktor Holomek Tomáš je první studovaný člověk, velice vážený. A to je to, co jsem mluvila. Nedělal jenom pro Romy, i pro Gáče. Pro všechny byl. Měl úctu. Prostě uměl svoji práci. Ale nebylo mu jedno, jak Romové žijí. A tenkrát, když jsem přišla, tak tam seděl pan Miloš Holomek, Eda Holomek, prostě Holomkovi všichni, co kromě pana inženýra Karla, jeho syna, ten tenkrát dělal jinde. A učitel Daniel, my jsme měli romského učitele Daniel, Rudolf, Tonda, Antonín Daniel byl ředitelem školy, tenkrát zvláštní škola. Teď chodila většina romských dětí. Tak tito lidé a ještě pan Hágaj Zigmund z Ostravy přijel. No a já jsem byla taky tam zúčastněná. A když se mluvilo prostě, přečetl nám, co má na srdci, proč a tak. A mě že vzal proto, že jsem žena, která má rodinu, děti, vím, jak to chodí v romských rodinách a co potřebují romské ženy a děti do školy a tak dále, protože hlavně školství. Prostě řekli jsme si to, co mě řekl, o co se jedná. Samozřejmě tak jsem řekla ano, ráda, protože je to potřeba. Je potřeba. Ano, jdu do toho s váma.
pane doktore, jdu to s váma. No. A od té doby já jsem říkala, všecko, co jsem dělala od této doby, já jsem ale už v té době pracovala s tatínkem v těch komisích, jako jo, při těch národních výborech. Ale prostě tady toto jsem viděla takovou šanci, že si budeme řešit naše problémy, jako to říkali. Chtěli bychom být tam, kde ty problémy potřebujeme řešit. A tady v tomto viděli tu možnost. Říkám, dobře, tak od té doby jsem všude říkala a říkám to i dnes. Moje práce pro Romy, ať už s majoritou, nebo s Romy, funkcionáři romskými, je jenom proto, abych zlepšila, abych pomohla zlepšit soužití mezi majoritou a Romy. Protože, a dneska říkám, tenkrát to bylo špatné, ale dneska je to ještě horší. Takže toto je to, co pořád jsem prostě tady proto, když můžu něco říct nebo pomoct. Neříkám to proto, abych někoho urazila, nebo abych dělala ze sebe chytrou. To ne, v žádném případě. Říkám to, čím jsem se setkala v životě a co se mně líbilo a nelíbilo. A když člověk poslechne něco a ví, že to je špatný, tak prostě by měl proto něco dělat. Jenomže další věc je ta, aby ten někdo nás vyslyšel a poslechl a řekl, poté ano, něco můžeme, zkusíme to. Tak si myslím od té doby, že plán byly osnovy sestavený, učební, všechno možné, práce pro ženy, já jsem měla na starosti školství, rodinu, ano, rodiny, tu sociální sféry. Ale hodně jsem se upnula na to školství, protože tam vidím opravdu jako to hlavní, protože vím, jak to v těch našich rodinách chodí a že ty děti by tu pomoc potřebovaly. Tak jsem viděla velkou šanci prostě a šla jsem do toho. No, trvání nebylo dlouho, že jo, to po té době, to byla, jak bych to nazvala, my jsme se kolikrát s Bohem nedostali domů. Už po 2 letech, po tom 68. tak stále běhali prostě lidové milice a vojáci a policie a prostě rozháněli určité lidi, to bylo centrum, že ta Bohema. No ale to prostě byla věc, která se týkala nejenom Gáčů, to se týkalo nás, my jsme součástí této země. Ať se to někomu líbí nebo ne, my jsme tady doma. Romové jsou tady doma. A i na Slovensku je tady. Takže se nás to dotýkalo. Samozřejmě ano. Divili jsme se, co, jak, no ale prostě to byla ta doba. A nejhorší bylo, že teda ty naše plány, mimochodem v Bohemě, v Modrým salonku, pan prokurátor objednával sezení s vládními činiteli úzkým kruhu, co měli jednání, protože to bylo Československo tenkrát a to byl Československý svaz cigánů Romů a svaz cigánů Romů. To bylo Slovensko a Češi dohromady, Česká republika. Takže ze Slovenska to měli blízko do Brna a z Čech taky do Brna. Proto Brno bylo takový centrum, že prostě se zúčastňovali ti vládní činitelé s obou zemí a jednali na vysoké úrovni prostě tady toto. Bohema byla i jako, ano, i takhle přišla do podvědomí. Ale to jsem chtěla říct, že naše plány, které se rozdělily po městech, to bylo ústředí, že, který naplánovalo a teď prostě dostávali funkce města, městské výbory a tak dále. No
Měli jsme, ano, spolupracovali i s úřadama, se školama, všechno navrhovali. No a pak zrušili. Jednou nás pozvali na Žerotinovo náměstí, na Jihomoravský krajský národní výbor. No, ukončení funkce působení Svazu cigánů Romů. To se mě ptají, jak se na to díváte, co si o tom myslíte, že to se mě ptala majorita, to se mě ptali představitelé města. No tak říkám, no jako, co bych tomu říkala. Je mě z toho velice smutno, protože mně připadá, že nás někdo vyhodil z jedoucího vlaku. Měli jsme plány, máme koncepci, máme moře věcí rozjednaných s určitými lidmi. A teď to všechno zůstane stát. A problémy budou narůstat. Prostě jsme zaměstnali lidi, kteří nebyli dobří už po tím 68. roce pro tehdejší vládní zřízení. To byl ten důvod. Asi. To byl ten důvod, že kvůli tomu, že tam ty lidi, nechci říct to slovo, že jsme se jich ujali, ne. Oni prostě hledali práci. A to byla nová organizace, že pana Tomáše Holunka znali a to. A Milan Ščuka už tenkrát měl nějaký práce, starý pán Milan. Šlo to všecko práce až na Slovensko, jezdili Romové, přidružené výroby se rozjeli, hodně Romů mělo práci, lidi měli, nevím, no. Asi to nebyla ta dobrá volba zaměstnat možná tu majoritu. Jenomže to je to, co já říkám, proč by nemohli Romové spolupracovat zároveň s majoritou skáčema. Jaroslav Jurášek byl až do konce, ještě v Rojce, jako určitě Husovický Slavík a tady to hodně lidí zůstalo jako ano, jako v té kultuře on byl velký přínos. Velký přínos, vybíral děti do lidových škol, to byl další takový šok. Psychický. Taky. Vždycky, když člověk něco naplánoval, jako mluvím, třeba teď řeknu konkrétně já, když z těch komisí, teďka to bude, tak bude, tehdy a tehdy to. A teď si vemte, že se změnil personál. Změnili se lidi. Tady s tímto, po tím 89. to nastalo to samé, jak po 68. Taky. Jedni pryč, druzí přišli a teď co? Znovu plány, no já o tom nevím a tak. Takže vždycky, když my jsme něco Romové nachystali, předložit, jednat o tom, probrat to s kompetentními lidmi, tak do toho nějaká politická bouřka přišla. My jsme pořád na tom úřadě pracovali. Státní aparát, jako když byl, tak jsem byla první uvolněná Romka, říká mě pan předseda Horák tenkrát na Trojce, paní Zoková, jste jediná Romka, víte o tom? Jste jediná Romka, která je placená ze státní správy. Vznikla Rojka a společenství Romů na Moravě paní inženýr Holomek založil. I v Rojce jsem byla, i s panem inženýrem Holomkem, prostě jsme řešili Romy, co potřebovali, nebo co jsme chtěli pro dětská školství, co. No tam jsme právě s panem inženýrem Holomkem zapracovali na 0. ročníky, tam jsem byla toho součástí. To soužití by byla ráda, kdyby se zlepšilo, kdyby ta nenávist ta propast taková
mezi Romy a majoritou nebyla. Ale to musí chtít obě dvě strany. Od nás, od Romů, to nestačí. To musí chtít i ta druhá strana. Neříkám, že Romové jsou lepší. Ne. Všichni jsme tak, že ty chyby děláme. Jsme lidé, ale vůči jedincům jenom proto, že je jiného původu, jiné barvy pleti, tak to je velice špatný argument na to, aby mezi sebe nás nechtěli.